Dobrý den, dnes vám představím výjimečný fotoaparát, novinku od firmy Sony. Kompaktní digitální aparát Cybershot DSC RX100 s 20-milionovým rozlišením a obrovským jednopalcovým snímačem. Fotoaparát má objektiv Carl Zeiss 3,6-násobný zoom se světelností na začátku 1,8 až 4,9, což je velice krásné světelnost F1,8 na začátku. Začíná na širokouhlém úhnisko 28 mm a končí na 100 mm. Fotoaparát je velice kompaktní, má podobnou velikost jako třeba fotoaparát Canon S100. Fotoaparát disponuje novým displejem, který má rozlišení více jak 1 200 000 obrazových bodů. Jedná se o displej True Black, to znamená, že fotoaparát perfektně zobrazuje černou barvu i ze vysokého hladiny osvětlení. Je dobře čitelný i na sluníčku, i za prostě přímého třeba osvětlení venku, za jasného počasí. Takže technologicky je to nejlepší, co vlastně ve fotoaparátech můžeme najít. Fotoaparát má velice rychlé reakce a čím mě teda překvapil, tak je autofokus, který reaguje vlastně okamžitě. Menu fotoaparátu vychází vlastně z menu zrcadlovek. Takže je to velice přehledné, jasné. Ovladač je také podobně jako zrcadlovky hlavní volič, kde se nastavíme požadovanou funkci. Otoční volič tady a nechybí tady ještě kroužek, který je definovatelný přímo na objektivu. Teď to mám nastaveno, že to ovládá vlastně zoom. A jinak s tím lze ovládat vlastně tlonu výběr různých třeba obrazových efektů a tak dále. Fotoaparát je v hliníkovém plášti, umí natáčet Full HD video. Můžete při videu i přezumovávat, samozřejmě opticky. Zoomování je plynulé, nehlučné, to samé jako ostření, taky velice plynulé převostřuje. Důvodem, proč to video vypadá tak dobře, je, že vlastně využívá i takzvanou hybridní stabilizaci, kde je použito i takzvané pokročilé digitální stabilizace. Takže tento fotoaparát je velice kreativní díky velkému snímači, obrovské světelnosti v objektivu, kde vlastně můžete i použít vlastně malou hloubku ostrosti, to znamená, že i na širokouhlý záběr díky právě světelnosti můžu třeba něco vyfotografovat a mám krásně rozostřené pozadí.